Dobrý den, v tomto videu se budeme opět zabývat obojetnými souhláskami a opět písmenkem B. Tady máme na kostičkách všechna vyjmenovaná slova po B. Vy už tuhle hru dobře znáte. Zkuste si v hlavě odvykládat teďka všechna vyjmenovaná slova. Máme? Tak, já vám teďka řeknu číslo vyjmenovaného slova, vy si ho rychle odpočítáte, najdete a zapíšete do svého sešitu. Takhle vám nadiktuju 5 slov a my si je potom zkontrolujeme. Ano, takže pojďme na to. První slovo z řady vyjmenovaných slov po B bude páté. Další slovo bude jedenácté. Máte zapsáno? Pojďme najít slovo sedmé. Klidně si video stopněte a zapište. Hledáme deváté slovo. A poslední slovo je desáté. Takže věřím, že máte zapsáno ve svých sešitech a můžeme udělat kontrolu. Takže, kdo si napsal slova příbytek, kobyla, dobytek, bystrý a bylina a všechna ta slova napsal s tvrdým i, protože jsou z řady vyjmenovaných slov, být, bydlit, obyvatel, byt, příbytek, nábytek, dobytek, obyčej, bystrý, bylina, kobyla, být, přibyslav. Tak, to má úplně perfektní. No a vy už tady vidíte, jaký bude váš první domácí úkol. Vy k těmto 5 slovům vymyslíte slova příbuzná. Vyfotíte mi to a pošlete. Společně potom s dalším zadaným ještě úkolem. Ano? Naše minulé video, které se týkalo vyjmenovaných slov po B, skončilo rozhozením obrázkových kostek. Padly nám tyto obrázky, já jsem si je pro jistotu překreslila rychle, a vy jste mi měli poslat věty, které obsahovaly ty obrázky, ale i vyjmenovaná nebo příbuzná slova. Děkuju vám za to, bylo to zajímavé a já jsem si také pro vás připravila 3 větičky. Takže já jsem si vybrala piráta, vybrala jsem si krabá, pak jsem si vybrala slunce a poslední byla vrána nebo krkavec. Takže pirát Zbyšek ulovil kraba, který nebyl bílý, ale červený. Slunce zapadalo a světla ubývalo. Vrána bydlela v hnízdě. Takže já jsem použila vyjmenovaná slova, nebo příbuzná slova Zbyšek, nebyl, ubývalo a bydlela. Tak, no a my teďka už půjdeme dál. My se přesuneme do učebnice na stránku 28. Můžete si ji otevřít, ale pojďme teď pracovat ještě společně. Tak, vzpomínáte si na ten plakát? Náš třídní plakát, který nám visí ve třídě, tak přesně těmito slovy se dnes budeme zabývat. V učebnici najdeme teďka přesně tyto příklady. Takže jsem vám to chtěla zase jenom připomenout, aby se vám to lépe vybavilo. Tak toto je opravdu těžké a musíte tomu věnovat nějaký čas, aby se vám to hezky v hlavičkách zafixovalo, abyste to uměli používat. Takže být bude je vyjmenované slovo. Ale být někoho tlouci je s někým i. Nabít, tedy získat nějaké vědomosti, bude s tvrdým i. Ale nabít třeba pušku nějakými náboji bude měkké i. Přibít do třídy. My tam máme příklad, přibyla nám nová žákyně, že jo? Bude s tvrdým i. Ale přibít třeba skobu ke zdi bude měkké i. Pobít, zůstat, zdržet se na návštěvě, na kafičku u někoho, bude tvrdé i, ale pobít třeba střechu plechem nebo doškami, bude měkké i.
odbýt domácí úkol, to v žádném případě neděláme. S tvrdým i. Ale odbýt jako odtlouci půlnoc bude měkké i. Dobýt hrad, získat ho, nebo pařez, nebo získat vítězství, bude tvrdé i. Ale dobýt třeba baterii nějakou energii, nebo energii do telefonu, tak bude měkké i. Zbýt, zůstat nějak, nějaké jídlo třeba v našem zásobníčku, který si nosíme do školy, zbýt, bude tvrdé i. Ale zbýt někoho, za prvé bude s někým i, ale se z, a zbýt jako stlouci poličku dohromady bude s a měkké i. Tak bydlo, neboli bydlení, bude tvrdé i. Mám dobré bydlo, vzpomínáte? Ale bydlo je dlouhá tyč. Vždycky jsme si říkali, že třeba se dlouhou tyčí, dlouhým bydlem můžeme odstrkovat na mělkém rybníce, když sedíme v lodičce. Tak bílý je od slova bylina. Trháme bílý na louce, tak bude tvrdé i. Ale bílý třeba sněhulák nebo bílý tabuli bílou barvou bude měkké i. Tak, no, tak je to něco, ale už to máte druhým rokem, visí nám to ve třídě, znáte to, nemělo by to už být pro vás tak těžké. Vy se teďka podíváte na stránce 28, na toto cvičení, doplníte si ho a já připravím mezi tím kontrolu, ano? Takže pojďte doplňovat, 3, 2, 1, teď. Doufám, že jste si poctivě odůvodnili každé slovo, jestli se jedná o vyjmenované, příbuzné nebo nevyjmenované slovo. Takže my už teďka budeme říkat jenom měkké, tvrdé, ano. Babička, měkké, u nás pobyla tvrdé celý víkend, do třídy přibyl tvrdé nový žák. Na talíři zbyl tvrdé zbytek, tvrdé jídla. Lovec si nabil měkké pušku. Gábina měkké měla ruce celé bílé měkké od mouky. Vojáci dobili tvrdé starobylí, tvrdé hrad. On byl starý, proto tam je tvrdé i. Ve škole jsme nabili tvrdé i nové vědomosti. Přibyl jsem sám hřebík kladívkem. Přibyl měkké, hřebík měkké dlouhé. Pokrývač pobyl měkké střechu novým plechem. Domácí úkol si opravdu odbyl, tvrdé i. Hanka byla tvrdé v Pardubicích měkké. Museli jsem dobít měkké dlouhé baterii v mobilu, měkké. Zvířata se nemají být, měkké i dlouhé. Bílý je nepříjemný plevel, tvrdé i dlouhé. Je mě chybí. Bílý čárka. Tak, kdybychom tvrdé byli tvrdé včas na místě, slyšeli bychom tvrdé odbít měkké dlouhé hodiny na věži. V kroužku jsme zbyli měkké jí krmítko pro ptáky. Pálí ho dobré bydlo, tvrdé jí. Ve cvičení 5 máte slova, která si musíte prostě pamatovat. Ve slově Babylon píšeme tvrdé i. Babika kdysi bývala součástí řady vyjmenovaných slov pob. Nyní už to tak není. Labyrint je též tvrdé i. A pozor, i když je r tvrdá souhláska, píšeme tam měkké i. Takových slov si budeme říkat ještě spoustu, ale tato jsme si zmiňovali i v minulém roce. Tak, další doplňovací cvičení pro dnešek. Pro dnešek poslední, záleží, jestli si budete dělat domácí úkol rovnou nebo až potom. Takže cvičení 6, zkuste zase samostatně a za chvilinku zkontrolujeme. Pěkně odůvodňujte. 3, 2, 1, teď. Tak jdeme kontrolovat cvičení 6. Kdyby tvrdé od slova být, bytná od slova byt, tvrdé, bíle, měkké, dlouhé, není vyjmenované slovo. Bydliště odbydlit, ozdobit, není vyjmenované, měkké i. Labyrint, jsme si říkali, že si musíme zapamatovat. Aby, příbuzné k být, by, příbuzné k být, obojí tvrdé.
Bydlo, to je to dlouhé dřevěné, takže bude měkké i bíložravec, je od slova bylina tvrdé dlouhé. Nabít zkušenosti my je získáváme, takže tvrdé i malý bíček od slova bík, tvrdé, robin není vyjmenované slovo, dobít hrad, získat ho s tvrdým i. Javor babika bude tvrdé i. Tady máme zase mezi slovy, která si musíme pamatovat. Kobily si od slova kobila, tvrdé, černobíl je peliněk, peliněk černobíl, takže tvrdé i. Je to bylinka, tvrdé dlouhé, bystřina od slova bystrý, tvrdé i. Zbytečný od slova zbytek, tvrdé i. Nabíječka, říkali jsme si nabíjet něco nebo dobíjet, bude měkké i. Býval bude od slova být, takže tvrdé. Obývací od slova obyvatel, tvrdé i dlouhé. Abychom od slova být, tvrdé. Bývalý bude tvrdé od slova být. Zbytek, tvrdé i. Sbírat není vyjmenované slovo a zbyšek si pamatujeme, že je s tvrdým i. Tak, připomínám, že váš domácí úkol jsou příbuzná slova, která napíšete k těmto slovům, která jsme dělali během naší češtinářské rozcvičky se zelenými špalíčky. A váš další domácí úkol, který můžete udělat teď nebo během zítřka, bude celá stránka 23, cvičení 6 a cvičení 7. Toto si můžete vyplnit, ale pro mě je důležitá tato doplňovačka. Ano? Tak, to je pro dnešek všechno. Tím jsme ukončili opakování vyjmenovaných slov po B a snad doufám ve škole, opravdu velice doufám, že vás již brzy uvidím, budeme pokračovat s dalšími obojetnými souhláskami. Mějte se fanfárově a ahoj!